Jedním z předsudků při vnímání zrakově postižených je například to, že si nedokážeme představit jejich uplatnění. Ao vermos os deficientes visuais, preconceito é que não somos capazes de imaginar as suas possibilidades de realização. A přitom by stačilo málo. Mas bastaria tão pouco. Aby nám ukázali nové možnosti. Jejich největším omezením jsou naše předsudky. Jedním z předsudků při vnímání postižených je například to, že když nás neslyší, špatně se s nimi komunikuje. Většinou si ale neuvědomujeme, že by stačilo málo, abychom si všichni rozuměli. Jejich největším omezením jsou naše předsudky. Jedním z předsudků při vnímání tělesně postižených je například to, že jsou pohybově omezeni a nemůžou tedy dělat to samé jako my, zdraví lidi. Super výkon. Tvůj nejlepší čas? A přitom by stačilo málo a můžou nám pomoct ještě k lepším výkonům. Tak ještě 2 kiláčky plavání, 90 na kole a budeš to mi hotový. Tak jdeme na to. Jejich největším omezením jsou naše předsudky.